No, já jsem tady strávil hodně času, nejenom jako tréninkách, ale já jsem zůstával skoro po každém tréninku, ještě jsem trénoval individuálně se Zdeňkem Hruškou, a kde jsme trénovali, jsme soutěžili v kopání trestňáků, penalt a tak dále, takže. Ale mám jako jednu vzpomínku zajímavou, že jednou při tréninku, právě tam na té brance u Topolu, já jsem našel korunu, kovovou korunu na hřišti. A nenapadlo mi nic jiného, než jen tak z legrace jít do branky, a tam jsem trošku odkryl ten drn a tu korunu jsem skoval do toho drnu. A nějak jsem na to celý zapomněl. V sobotu při utkání hráli jsme doma proti Dukle, se na to pamatuju. Jsem střelil gól. Já když jsem viděl, kde ten míč skončil, na kterém místě v té bráně, tak já bych se vsadil, že to bylo přesně na tom místě, kde byla ta koruna. Je to možná nějaká náhoda nebo to. Ale přesně bylo to, já vám to řeknu, bylo to přesně v levém rohu, jako jak je spojnice, jak tam hákla síť. Ano. Tak přesně tam, ten míč přesně tam v tom rohu byl. Tam zůstal, jsem dal góla a ten míč tam jako z té brány zůstal. Tak jako je to takový zajímavý, no. Nevím, jestli říkám, jestli něco mezi nebem a zemí. Stadiony. Poznejte domovy českých fotbalových klubů. Stadiony. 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 S Martinem Minhou.